dubnové soutěži z Kaufland Car naše výherci vyhráli krásná horská elektrokola značky Cruzis. A zároveň super, že i přes nepřízeň počasí jsme si ty kola vyzkoušeli a je vidět, že nejsou z cukru, protože i v dešti to jelo a jsme celý zabahněný a tak, ale myslím, že jsme si to užili. Líbí se mi moc, je to zážitek, na který se nebude určitě zapomínat. Tak soutěžte i vy na kaufandcar.cz/soutěž.